Krize na Ukrajině ohrožuje energetickou bezpečnost Česka a je potřeba jednat. Na 5. výročním zasedání International Energy Club v Ostravě se na tom shodly nejvýznamnější osobnosti z oblasti energetiky, průmyslu i veřejné správy. Je to záležitost spojená s energetickou bezpečností, se změnou, jak v oblasti energetiky, energie se mění zdroje, částečně mají vliv obnovitelné zdroje, takže se mění celá koncepce. V oblasti plynárenství je podtržená teď krize, která je a bude vrcholit s problémy na Ukrajině. Všichni víme o ukrajinském problému, který může nějakým způsobem ovlivnit i tu pozici zemního plynu v tom energetickém mixu. Zcela zásadně názorově si vyjasňujeme otázku obnovitelných zdrojů, jejich dotací. Ať už se bavíme o tom energetika v krizi, jaký bude náhled Evropského parlamentu, jak se bude vyvíjet dál. Ty témata jsou obrovská a řekněme politická. Ale my se musíme postavit na nohy a podívat se na tu energetiku současnou, jakou ji máme a jak ji budeme provozovat. Ropu umíme dostat do České republiky jinými cestami, nejsme na Rusku tak závislí. V případě jaderného paliva máme zásoby na několik let dopředu, takže tam jsme připraveni. To, co nejsložitější, je plyn. Účastníci se shodli zejména v otázce využití snadno dostupných domácích zdrojů. Máme to, co nám příroda dala, máme uhlí a musíme se k němu rozumně chovat, musíme se k němu postavit, jak je. Musíme velmi zvážit, jak jadernou energetiku. Já si myslím, že ten prostor pro ní je. Bohužel pro ní není teďka prostor ekonomický, protože nevychází samozřejmě investičně, ale ta naše strategie by se od toho měla odvíjet. Maximální využití a efektivní využití domácích surovin. Tím myslím hnědé uhlí, protože ho máme hodně, je levný. Je to jedna z mála komodit, kdy umíme vlastně vlastní technologii vyrobit, máme vlastní surovinu tu narubat a vlastními silami ji přetvořit na něco, co je velmi žádaná a úžasná komodita, jako je teplo, jako je technologické teplo a jako je elektrická energie. Je potřeba mít postavenou státní energetickou koncepci na jasných základech, postavenou na komparativních výhodách České republiky, ohlíže se především na naše potřeby a pak si dlouhodobě držet stabilní a prosazovat ji. I přes závažné téma byla akce přátelskou společenskou událostí. Další setkání International Energy Club v Ostravě se uskuteční zase za rok.